Realita byla aktualizována. Vybraní lidé obdrželi formulář s jednoduchou výzvou. Zvolte své povolání. Někteří ho ignorovali, ostatní se dostali do hry. Boj byl nemilosrdný. Nejslabší byli zničeni. Ti schopnější přežili, ale sáhli si na dno. Nikdo však netuší, o co se vlastně hraje. Počkej. Co chceš? Takhle. Musíš se mnou? Ne, díky. Jseš v nebezpečí. Když myslíš? Hele, podívej. Myslíš, že tady chodím takhle oblečený a oslovuju náhodný kolemjdoucí? No to asi ne. Paráda. Představ si, že se svět změnil ve hru a nikdo nezná žádný pravidla. Ani vlastně neví, o co se hraje. Víš o tom něco? Ne. Právě. Proto seš tak důležitý. Někteří se tě budou snažit dostat na svou stranu. Jiný zase odstranit. No a ty? Máš štěstí, že jsem tě našel zrovna jako první. Takže předpokládám, že máš nějaké otázky. Jako třeba, proč jsem tě vůbec pustil dovnitř. A zase zvykneš. Popravdě docela tě závidím, že máš někoho, kdo ti to všechno vysvětlí. Já osobně jsem byl úplně hotovej, když to všechno začalo. Ale já nemám absolutně žádný důvod ti věřit. A to všechno bych potřeboval nějaký důkaz. Bude ti stačit go? Čokoládová? Vypadni. Jak chceš? Tak teď jsi mrtvej. Ty chtěl jsi důkaz. Tak jsi dostal zranění. To by ses musel o hodně víc snažit. Aže? Hej! Prosím tě, to máš za chvíli zpátky. OK. Takže můžu dostávat damage. A co dál? No, nejdůležitější ze všeho je vybrat si povolání. Od toho se potom odvíjí tvoje schopnosti. Co všechno můžu být? Prakticky cokoliv. Ale k tomu se dostaneme později. Teď je nejdůležitější equip. Takže bychom asi měli vyrazit. Počkej. Ještě jedno věc. No to tak funguje. No a se správným povoláním budeš mít obrovskou výhodu. Jen mu nepleť hlavu, duplo salát. Sexy 20. Myslel jsem, že už jsi dávno mrtvá. Nic lepšího nemáš? Dávám ti šanci vody. V klidu. Bez komplikací. Nemáš vůbec to flektora. To brnkání ti pořád nejde. Dělej si srandu, jak chceš, ale jsme v přesile. Vidím to tak, že máš dvě možnosti. Vás dva zoufalce sundám vždycky. Ale rád si tě poslechnu. Buď nám vydáš toho novýho. A nebo mě zabijete. Nebo se k nám přidáš. To zní, jako bych tě musel poslouchat. To mě radši zabij. Jsme na stejné straně. Až nás budete potřebovat, stačí poprosit. Ale vždycky nebudeme takhle schovývaví. Chci říct, že se nebudete bát, že vás rozsekám. Tak prosím, rozsekávej. To jsem si myslela. Tak příště, měj se, novej týpku.
Hele, ty jsi na něj utočil mluvením? Diplomen. Diplomat 5. level. A co to znamená? Mám schopnost přimět lidi něčemu, uvěřit jenom tím, že jim to řeknu. Za chvíli to použiju i na tebe, než sem přijde něco horšího. Takže jdeme. Výborně, našel jste ho. Byli tam i další. Přesně, jak jste předpokládal. Samozřejmě. Máte s sebou svůj formulář? Nemám. Ani jsem o něm nevěděl. Nevadí, hra nám umožňuje promítnout relevantní informace na některé povrchy. Stačí, když si budete přát, aby to byl váš formulář. Takže, jaké povolání si má zvolit? Nemám zdání, ačkoliv radil bych neplýtvat jim na něco všedního. Proč jste ho tedy potřeboval? Doneslo se mi, že temný gangster hledá opozdilce. Zdálo se mi moudřejšímu odepřít další figurku. No a teď tu figurku máte vy? Ani v nejmenším. Zeptejte se diplomana. Ale už dost řečí, ať už s povláním nebo ne, budete potřebovat vybavení. A nějakou přiměřenou misi. Oh, super. A co budeme zabíjet? Mám další! Tohle má nic. Proč nemůžeme něco zabíjet? Já nevím, na co si stěžuješ. Expy jsou expy. A až odevzdáme tohle a ještě ty dva předešlý questy, tak máš hezký level up. Pak můžeme mít někoho řezat. Jasný, to můžem, ale umřeš. No a co jako? A to jsem se ti asi měl zmínit. Jakmile jednou umřeš, tak pro tebe hra končí. To je nespravedlivý. Co když někoho zabiju hned na prvním levelu? Slyšel jsem o vzkříšení, ale to jsou jenom keci. Osobně neznám nikoho, kdo by se do hry vrátil. Víš co? Vole! Fireball! Zabij! Co blbneš? Fireball, mák, nemáš zač. Vidí ven s rukama nad hlavou a nic se ti nestane. Tvým mámě se nic nestane. To bylo trochu slabší. Tršubu, nemáme šanci, to jsou gangstrovo lidi. Co budeme dělat? Ty musíš strhnout, má cenu, aby nás dostali oba. To víš, že jo, schytám nějaký spell dozad, na to zapomeň. Schytáš, věř mi. Ale teď. Čekej. Jsem tu sám, padej. Chceš jenom mě? Máne šikulka. Ty kreténe! Smrdí ti kladivo! Nauč se mířit! Vedle! Hajzlere! Zajímavá čísla. Takové nasazení hledám u svých pracovníků. Takže chceš, abych se k tobě přidal? Samozřejmě. Nemám jít důvod tě držet tě tu naživu. Co bych z toho měl? To, co ostatní. Zajištění a ochranu do chvíle nesmím budeš chtít zbavit. Jsi šílenec. Zkoušíš na mě své schopnosti marně. Tvá nejlepší šance je přidat se ke mně a trénovat. Ty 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 veverko Zabiju tě, A teď jsem si to rozmyslel. Ty měny procátory. Ty jsi našel spojence? Co mi nechal? Tak tady počkej, ani kam nechal. Máš docela štěstí. To je poprvé. Jenom obráčený. Musíme dělat.
Chceš to zabalit? Jo, je to docela mrtvý. Tak co, diplomane, ten? Můžeš mi z duše. Za váma, luzři! Fajn. Beru. Věděla jsem, že dostaneš rozum. Ale vůdce, budu rád. Ne. Prosím. Jde. Co uděláme teď? Myslím, že si tady notujete už dost dlouho, jo? Sadím 100 Gček, že gangstry na cestě sem. Náš ukryt? Já jednou místě vím. Kudy? Mohl jsme tam nechat. No moh, no, ale takhle vypadám děsně hustě. Jak jsi to udělal? Co? Tak nepřipadáš mi jako takový blázen, co by šel proti gangstrovi bez povolání. Když myslíš. Tak ukáž. Říkáme mu moc, je to moc do pyramidy, je to 39 zastupení a vyřadit, když to není čekají.